Dámy a pánové, dobrý den. Vítám vás v Chrudimi, a to konkrétně v ulici doktora Bartuňka. Právě tady v domě za mnou se možná nachází váš nový byt. Pojďte se podívat. Tento moderní byt z roku 2016 je ideální pro rodinu. Jeho dispozice je 3+KK a má více jak 84 metrů čtvereční podlahové plochy. Stav bytu odpovídá novostavbě a nevyžaduje žádné větší investice. Prodává se nevybavený, ovšem s výjimkou kuchyňské linky a vestavených spotřebičů, které jsou součástí prodeje. Jednou z výhod tohoto bytu jsou nízké náklady na bydlení. Fond oprav činí pouze 663 Kč měsíčně. Samotný dům není zadlužen a SVJ aktuálně plánuje instalaci fotovoltaické elektrárny, což do budoucna přinese další úspory na energii. Nacházíme se ve velmi klidné lokalitě na okraji města. V okolí najdete veškerou občanskou vybavenost, včetně škol, školek, obchodů a skvělou dostupnost veřejné dopravy. Pokud vás by zaujal, navštivte můj web petrivanko.cz, kde naleznete kromě doplňujících informací i virtuální 3D prohlídku, abyste si mohli celý byt projít ještě před naší osobní prohlídkou. Pak už mi stačí jen zavolat a domluvíme se na podrobnostech. A mějte se moc hezky.